Naše akce patří do seriálu světových soutěží České obce Sokolské, které jsou jedinou součástí 17. všesokolského sletu. Všichni tady jsme důkazem, že slet spojuje sport a umění, mládí a zkušenost, naše sportovce se zahraničními účastníky, výkonnostní sport se sportem pro všechny, ale i jednotlivé sokolské sporty dohromady. Thank you.
Hanzlíková, že